nastopoval. Vete očky. Hele, mě si máš teď, ty vole. Co neděláš? Děláš prdel na země. Já nemám poděl, to zavazte. Zdeno, pojď sem honem. Pojď se podívat, tak tady chlapa. Dělej, pojď to, vole. Ty vole, ty a kdo mu to věří? Jo kamarády, máš potom chlastu, ale nemáš chlastat tam mít blbý sázky. To bych nedala teda. Stopuj, já nemám vteřinovou dobu. Nemagor. Ořechu, 10 vteřin. Ale to mi to podívej se mi kašíka. Hele, 40 už bych vylez. Ale už začínáš modrá. Musím bych tohohle kapra stáhnout a rozkůlit. Moc jsem, vole. Ale já ti tam přiklopím tu druhou, ať nevylegu. Pojď, debile. Jsme veselí.